Se soudruhem tajemníkem nemůžete mluvit. Bude mít projev. No tak dobře, ale moment. Ať žije 1. máj! Když jsem ti řekl, Čaboju, že si tě jedenkrát najdu, to jsou tady. To je můj vnuk, kterého si zakázal pustit k maturitě. To není pravda. Vím to, Čaboju. Vím a je, jak jsi to řekl. Řekl jsi, ten buržoázní parchant nesmí maturovat, ani nesmí na žádnou jinou školu. Je to syn třídního nepřítele. Ať jde napřed pracovat, ať dokáže, co v něm je, ať se zařadí a potom se uvidí. Podle mne si třídní nepřítel ty, Čaboju, a parchant. Tož na také řeči si dejte pozor, kadaví. A co mi uděláš? Dáš mě taky pověsit? Moje ruce jsou čisté. Já nejsem mstivý člověk, Čaboju. Ale jestli se budeš ty mstít a i na mojem vnukovi, jestli ho nenecháš maturovat, dozví se celý svět, co si za svinu. Neměl jsi se sem vracet. Měl jsi ostat tam, kde jsi se prohlásil komunistou a partizánem. Tam, kde tě nikdo nezná. Nic mi nemůžete dokázat. Nemáte jediného svědka. Pavlico to přežil, Čaboju. A já vím, kde žije. Kdo je dědo ten Pavlica, o kterém si mluvil s Čabajem? Byl to partizán, který kdyby žil, mohl by dokázat, že Čabaj byl za okupace konfidentem. Ale říkal si, že... Ode dneška pokaždé, když před ránem, jako vždycky, půjdu čurat, dobře se mi potom bude usínat svědomím, že tajemník Čabaj nespí strachy, že se objeví Pavlica a ukáže na něho prstem.